Toláné byli vyspělou civilizací, na kterou narazila SG-1 a která měla obrovskou technologickou převahu nad Goa'uldy. To vyústilo ve vysoce tvrdohlavý smysl pro diplomacii a globální izolovanou politiku, která věřila, že jejich technologická převaha nad zbytkem galaxie dostatečně ochrání jejich domovský svět Tolánů. Když Toláni viděli, že jejich technologie byla zneužita ke katastrofickým cílům na jiných světech, odmítali sdílet svou pokročilou technologii s jinými rasami. Jejich spoléhání se na technologickou výhodu, stejně jako jejich arogance, jim bránili myslet strategicky, jak si všiml Teal'c. Díky jejich špičkové technologii byli příliš sebevědomí, protože si mysleli, že jejich jontová děla je vždy ochrání před Goa'uldy. Goa'uldi však vždy hledali způsob, jak najít a ukrást pokročilou technologii, a pokud by ji nemohli jednoduše vzít, zotročili by nebo zničili pokročilejší kultury. Goa'uldi si byli dobře vědomi tolánské mocné technologie a pokusili se oklamat a zničit Tolány, ale byli neúspěšní, dokud Anubis nenašel způsob, jak učinit svou flotilu odolnou vůči tolánským jontovým dělům. S děly, jako jejich jedinou obranou, se tímto setkali se svou případnou zkázou, která se dala s největší pravděpodobností předejít, kdyby brali hrozbu Goa'uldů vážně, a podle toho rozvíjeli spojenectví a technologie. Toláni byla mírumilovná civilizace s vládou Kůrie, demokratickou skupinou tolánských úředníků. Na rozdíl od Noxů nebyli pacifisté a zničili každé plavidlo, které představovalo hrozbu pro jejich planetu. Nebyli však navenek agresivní a nebyli ve válce s Goa'uldy, i když mají zřejmě spojenectví s Tokry. Toláni byla odloučená rasa, protože mnozí z Kůrie silně věřili v izolovanější životní styl. Jejich největší zákon hovořil, že nemohli sdílet technologie s méně vyspělou rasou. Tento zákon přišel poté, co Toláni zjistili, že v jejich sluneční soustavě existuje další obydlený svět, Sarita, kterému poskytli zdroj energie, aby mu pomohli. Lidé ze Sarity použili technologii k vedení války a tím zničili svou planetu a posunuli orbitální dráhu Tolánu. Byli nuceni evakuovat své lidi na planetu, kterou pojmenovali Tolána. Tým byl poslán zpět na jejich planetu, aby pohřbil hvězdnou bránu, ale místo toho byl zneschopněn. Zachránila ho SG-1, která právě dorazila na Tolánu. Poskytovali jim lékařskou pomoc, ale kvůli jejich nedostatku, co se týče mezihvězdné technologie, je Toláné nazývali primitivními. Dokonce odmítli pomoc od ještě méně vyspělých kultur na jiných planetách, které jim byly ochotny nabídnout útočiště. Americká vláda, která se zajímala o tolánskou technologii, plánovala Tolány vyslechnout, ale doktor Daniel Jackson jim pomohl kontaktovat Noxe, kteří pomohli Tolánům odejít. Jsou mnohem vyspělejší než Země. Zpětné inženýrství jontového děla, dokonce i s úplným schématem, se ukázalo jako nemožné. Postavili si vlastní hvězdnou bránu, možná s pomocí Noxů jako prostředku, jak se dostat domů, nebo poté, co už dorazili s vlastní technologií. Tolánská technologie nezahrnuje dráty, pohyblivé části a ani nic podobného pozemské technologii. V roce 2000 dva goa'uldské lodě třídy Hatak ve službách Her-Ura pronásledovaly letoun do tolánského prostoru. Automatizované obranné systémy je sestřelily. Skara, hostitel Chlorella, který byl v kluzáku, prosil své zachránce o pomoc. Toláni pak zahájili triad, druh procesu, aby určili, která mysl by si měla ponechat tělo. Jackson a plukovník Jack O'Neill zastupovali Skáru, zatímco Zipacna zastupoval Chlorella. V rozhodujícím hlasování si Skára ponechal své tělo. Nicméně Zipacna měl v plánu dobít Tolánu a nechal své Jaffy označit tolánská jontová děla ke zničení a nechat tak planetu bezbranou. SG-1 varovala Tolány, že Zipacna něco chystá, ale jejich přehnaná sebedůvěra způsobila, že to z velké části smetli. SG-1 se však obrátila na Noxe, Laju, o pomoc a přesvědčila jí, aby schovala jedno dělo. Když Goa'uldé zničili ostatní děla, Laja odmaskovala dělo, aby ho Teal'c mohl použít ke zničení mateřské lodi na oběžné dráze. O rok později se k Toláně přiblížila další mateřská loď, ale její štíty byly příliš silné na to, aby jimi pronikla děla. Kůrie neměla jinou možnost, než se vzdát vyvrženému vládci soustavy Anubisovi. Jehož emisar, Tanis, jim nařídil zkonstruovat zbraň s fázovým posunem, aby pronikl skrz Iris na SGC.
Jeden z kůrie, Omok, který byl mezi těmi, které SG1 osvobodila, se postavil proti této spolupráci. Kůrie se rozhodla ho zavraždit, aby ho umlčela, ale SG1 spolu s Narimem zničili zbraně a spečtili osud Tolánům, kteří byli vymazáni z oběžné dráhy. Některým Tolánům se podařilo evakuovat planetu, ale mnoho evakuačních lodí bylo sestřeleno a není známo, kolik skutečně útok přežilo. Od této chvíle byli Toláni považováni za vyhlazené. Část jejich civilizace však přežívá v kolonii Pelor a zůstává skryta před ostatními národy. Vzhledem k tomu, že jméno Tolán je jméno používané v popisu dvou hlavních měst předkolumbijských meziamerických říší, konkrétně Teotihuacán a Tula Hidalgo, mohou Toláné pocházet ze starověkých středoamerických kmenů, možná Nahua, Otomi nebo Totonac, které byly převezené na Tolánu Goaldy asi před 2000 lety. Dr. Daniel Jackson spekuloval, že se mohly stát pokročilejšími než na Zemi tím, že pokračovali ve vývoji, zatímco Země upadla do temného středověku. Před úsvitem vědy v tolánské historii se také hlásili ke všem druhům nadpřirozené víry. Jednou z těchto vír je, že když je někdo blízko smrti, může se před umírajícím objevit krásná ženská bytost zvaná Shermau, aby je vzala do svého obydlí ve hvězdách. Kapitán Samantha Carterová si myslela, že tento koncept je analogický s anděli v pozemské kultuře. Tolány řídil panel vysokých tolánských úředníků, kůrie. Tato kůrie má však omezenou moc. Nemůže například uzavřít smlouvu s Goaldy. Mnoho členů pevně věří v jejich politiku izolace. Někdy hraničí s xenofobií, dokonce ani obchod s jinými druhy nepřipadá v úvahu. Všechna zasedání kůrie jsou teoreticky zaznamenávána a veřejně dostupná. Skrývání takových záznamů nebo jejich pozměňování je zločinem takového rozsahu, že je srovnatelný s vraždou. Vrchní kancléřka Travel je hlavou kůrie a zřejmě hlavou tolánské vlády. Oficiální protest proti tolánské politice je také podán na každé úrovni každé pobočky vlády. Podle tolánských zákonů je sdílení technologie s méně vyspělou kulturou, jako jsou Taury, přísně zakázáno. Tento často frustrující postoj je však pochopitelný. Původní tolánský domovský svět byl ztracen poté, co dali sousední planetě Saritě zařízení na výrobu neomezené produktivní energie. Saritané použili tuto technologii k válce a zničili vlastní planetu a posunuli orbitální dráhu Tolánu a donutili Tolány se evakuovat na jinou planetu. Tolánská technologie byla velmi pokročilá a předčila technologii většiny ostatních civilizací Mléčné dráhy. V roce 2001 byla technologie Tolánů tak daleko před technologií Taury, že reverzní inženýrství tolánského jontového děla pro sériovou výrobu bylo daleko za současnou úrovní pokroku Taury. Nicméně poté, co Taury získaly vynikající znalosti a technologii Asgardu i Antiků, jejich technologická úroveň poskočila daleko za úroveň Tolánů. Jedním z nejpůsobivějších příkladů tolánské technologie je jontové dělo. Tyto silné zbraně jsou schopné zničit goalský hatak jediným výstřelem a několikrát sloužily na obranu Tolány. Toláni také postavili svou vlastní hvězdnou bránu s pomocí Noxů, protože jejich nový domovský svět původně žádnou neměl. Nejdůležitější tolánské budovy byly chráněny technologií, která vyřadila všechny zbraně, které detekovala, včetně střelných zbraní Taury a těch goalských, zatímco ruční zbraně, nesené jejich vlastními bezpečnostními silami, zůstaly nedotčeny. Vyvinuli také technologii pro záznam emocí a zařízení pro fázový posun, která uživateli umožnila procházet pevnou hmotou, včetně pozemské iris. Také měl každý Tolán ve svém těle malý implantát, který monitoroval zdraví nositele. V případě lékařské pohotovosti by tento implantát automaticky upozornil záchranné služby. Toto malé zařízení mohlo být také použito ke sledování něčí polohy, ačkoliv to bylo vysoce nezákonné. Ačkoliv mají hvězdné lodě schopné mezihvězdného cestování, jejich nacvitelný pohon se nezdá být tak pokročilý, jako u většiny ostatních mezihvězdných civilizací. Tolánská technologie neobsahuje žádné dráty, pohyblivé části, obvody ani nic jiného,
co se nachází v běžných mechanických zařízeních, což snižuje možnost kompatibility s technologií z jiných kultur. Většina z nich je vyrobena ze slitiny složené z triniia a různých dalších prvků. Tak to by bylo. Každopádně díky všem, co se na video podívali až do konce. Pokud se líbilo, hoďte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike, však to znáte. Nic z vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. A teď už zeď slávy patronů, kteří podporují provoz a nezávislost této produkce. Dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se a někdy příště.